obrovský čokoládový dort, pořádný hrnek kafe a k tomu vzkazy, respektive dopisy od blízkých, které si budete moci přečíst a samozřejmě si je také na ostrově nechat, aby vám v těch těžkých chvílích, kterých před vámi je ještě spoustu, dodávali sílu. Vidím radost, úsměvy, ale také rozpaky a slzy štěstí. A očekávání, Pepo, u tebe, dokonce u Švancího. Jak těžká je tahle soutěž. Po 21 dnech zapomeň na jakékoliv jídlo, ale těch pár slov od blízkých, kamarádů, rodiny anebo někoho, kdo na vás vzpomíná a může vám dát další sílu, kterou potřebujete, to je asi to nejvíc. Je to velká odměna, nebudu vás trápit dalšími otázkami, jen se zeptám a ani se ptát asi nemusím. Je o co hrát? Jo! V tom případě pojďme na to, začíná souboj o odměnu. Celé díly dříve než v televizi na Vojo.